Tož jdeme na to. Ano, tady v Rondu je připraveno všechno k tomu, aby za chviličku začalo třetí kolo rockové ligy. Kolem nás tady, co vidíte, jsou hudebníci tří soutěžních kapel, které se pokusí právě dnes získat přízeň diváků v Rondu, vás, televizních diváků a pochopitelně i přízeň odborné poroty. Ano, diváky v Rondu slyšíte a my vám ještě chceme zopakovat, že první kapela, vítězná kapela dnešního kola, bude moci soutěžit v příštím kole, bude vystupovat jako host. Druhá kapela bude moci soutěžit, ale bude se muset pokusit pouze o vítězství, zatímco s třetí kapelou se bohužel budeme muset rozloučit. Takový je osud rockerů zde v Rondu. Osudy národů obvykle závisí na volbách. V některých státech je zvyklostí volit třeba po 4 letech, v jiných po 42. Národ rokový to má jednodušší, ten volí 4x do roka. Volí svého vítěze a finalistu prosincové Superligy. Takže se připravte u obrazovek, připravte si prsty, abyste mohli dělat takhle, jak to dobře umíte, a hlavně se soustřeďte, protože i vy možná budete moci svým hlasem ovlivnit konečné pořadí. A my jdeme. Takže ahoj, zdravím Brno, zdravím Rondo. Ahoj! Třetí kolo rockové ligy začíná teď! To znamená, že za několik málo okamžiků budete mít možnost vidět další soutěž, další kapely. Řekněme si tolik v minulém kole. Minulé kolo bylo tak dramatické, že ani po jeho skončení jsme neznali vítěze a postupujícího k dnešnímu dni. Nakonec jste o tom rozhodli vy svými dopisy z vašich domácností. A jak to dopadlo, vám neřekneme, i když to víme. My vás necháme trošičku napjaté ještě. Ovšem těm, co znají dobře pravidla naší soutěže, bude stačit to, že jsme do dnešního třetího kola museli vybírat tři funglnové kapely. Takže představme si teď ve stručnosti a rychle třetí, poslední soutěžní kapelu dnešního třetího kola rockové ligy. Třetí, poslední soutěžní kapela přijela z dálky ze severu až z Teplic. Je to kapela, která před časem, zrovna minulý měsíc, dotočila svoje první LPčko. Dotočila ho dokonce ve Stuttgartu, ve Spolkové republice Německo. Ale pro nedočkavce mám příznivou zprávu. Tady je funglový čtvrtý single této kapely. Tato kapela ho nenatočila u předešlé firmy, jako předtím všechny tři. Natočila ho u firmy, kterou vám bohužel nesmím prozradit, neboť podle televizních pravidel by to byla takzvaná skrytá reklama, ale na tom singlu jsou písničky Bestia. Jaj, tak to je zrovna název firmy, no tak nic. Jsou tam písničky Máš všechno all right a je tam písnička Rudej blázen. No a kapela nese jméno, které je hodno vůle a síly, kterou jde za svými cíly. Motor Band. Yeah.
cíl, když jsem bezlení. V hluboký tmě zavoní v pokoji. Vím snad jen to, že byl se slup na mě v zaječí. Říkám jí jméno je Táňa, vím jen, že má ruskej pás. Lidi snad já, odskákejte, já půjdu zrovna s ní. Hej, hej, balická Táňa tančí dál na dál a má co víc. Kamíne teď stáňa, nasypí se, hej! Balická cáňa, tančí dál a dál, a má tu víc ráda, hej, hej! Balická cáňa, co chce mít z toma, kdo je to cáňa, láska nebo smrt, hej, hej! Okay, díky! Díky moc, takže ještě než budeme pokračovat, já zdravím všechny příznivce heavy metalu z Brna i z dalekých okolí za Motorband jednoznačným ahoj! Tak co je, přišli jste sem spát nebo se bavit? Ahoj! Okay, takže dneska večer vám budeme hrát skladby z našeho již avizovaného LPčka Milanem Lipčíkem a berte to jako takovou ochutnávku. No a první skladba měla název Baletka Táňa a ta další Zelenej Mercedes! Zas mám ten strojný pocit a v hlavě divnej tón. Zas jednou cítím kolem prázdno, je to vzdol. Svět se dál, pro mě zůstal jen. No tak stůj, nebuď bláhovej, nebuď bláhovej. Každý se táhne za svým zásad po sebe, ztrácí je svůj síl. Mám rout, co nám vším nejde, je to zlý. Yeah.
je to zlý. No a jdeme dál, skladba, která otvírá druhou stranu našeho klíčka, který, jak věřím, si budete moc hodně brzo koupit. No a název té skladby Mše za vítězství! Takže já vám ještě řeknu, že to LPčko
který jsme natočili v Stuttgartu. Budeme točit taky v anglický verzi, zhruba tak za 2 měsíce. No a my vám teď jednu skladbu v anglický verzi zahrajem. Má název Dangerous Road, tedy nebezpečná cesta. To je sice pravda, ale vás teď čeká trochu něco jiného. Vy teď během následujících minut přestávky, která následuje, se odebeřete do foaje a budete svými lístky, svými hlasy rozhodovat o vítězi tohoto kola. A tam můžete ovlivnit svými vstupenkami to, jak to nakonec dopadne. Takže jsme tady a zeptáme se poroty. Já začnu první. Emil Kopřiva. Jak jsi to vymňouknul? Řekni nám to. Jsem vymňouknul Motorment na první místo za 3 body, Olympic na 2. místo za 2 body, Kern na 3. místo za 1 bod, i když už jsem byl napaden, že mě Brno nebude mít rádo. Můžeš třeba lehce a stručně zdůvodnit, proč Motorment první? Motorment je velice mladá kapela a umí hrát. To jsou takový hlavní důvody. Já na to dost dám. No. Dobře. Tak a teď máme Radima Pařížska. To radši nebudeme ani ukazovat, jak blbě píšeš, ty máš hrozný rukopis. Říkej. Já jsem chtěl říct, že mi se tato soutěž líbila, protože je taková věrohodná. Přímo jako ten výkon kapely je vidět, na rozdíl třeba od nějakých soutěží v různých časopisech. Nech toho. Televizích. Mluv věci. No, jiných. Takže za výkon Motorband 1. místo, Olympic za svou dlouholetou, neustálou, řekl bych, tvrdé nasazení 2. místo a Kern 3. Zvaný, ano, díky. A pan Medek Richard, Richarde? No já jsem v podstatě také zvolil tu variantu vlastně stylově nejkrajnější, ačkoliv nejsem teda ortodoxní heavy metalista tělem ani duší, tak přesto u mě dneska heavy metal vyhrál, napsal jsem Motorbandu také 3 body, a to především proto, protože si myslím, že v tu chvíli a v tom komplexu ta kapela jednak hrála nejlépe, nejosobitěji a měla takový asi nejlepší image.
Kernu jsem dal 2 body, ještě k tomu Motorbandu, co se mi na to moc líbilo. Zdálo se mi u nich úplně nejvíce, na rozdíl třeba od skupiny Olympic, že vlastně ta muzika tryská přímo z duše těch muzikantů. A to si myslím, že je obrovská deviza, kor teda v muzice, ono se neříká kor, ale kor v muzice. Ale kor v muzice. Druhé místo jsem dal Kernu a na třetí místo jsem dal Olympic. Nesnad proto, že by byl Olympic nejhorší, myslím si, že v mnoha směrech je třeba i lepší než předešlé 2 kapely, ale samozřejmě Olympic je kapela, která v posledních letech si udržuje svůj standard nebo svou úroveň, nestrácí, ale myslím si, že svou úroveň pardon, ani nezvyšuje, takže proto jsem ji dal na 3. místo. Čili, jestli jsem dobře pochopil, tak bylo to způsobem nebo systémem mládí vpřed. Mládí a progres vpřed. Dobře, takže my vám děkujeme. Vybereme si to a mějte se hezky. Mějte se pěkně, naschánou. No, asi se zvědavím, jak to dopadlo dneska. Takže vážení a milí, u vás, to znamená u diváků, se na 3. místě s 1 bodem umístil Olympic. 2. místo u vás diváků a tudíž 2 body do celkového hodnocení získal teplický Motorband. To je 2. místo u diváků a konečně na 1. místě u vás u diváků s počtem 3 bodů skončil domácí brněnský Kern. To je tedy hlasování vás diváků, já zavolám sem k nám dopředu na scénu Radima Pařízka, co by předsedu poroty, a Radim nám sdělí výsledky poroty. Tak, porota, nazdar, porota na 3. místě vybrala kapelu Kern. S 1 bodem, na 2. místě Olympic se 2 body a na 1. kapelu Motorband. Takže to bylo rezime poroty jmény, tedy ústy přímo jejího předsedy. No a součet je, přátelé, tím pádem jasný. Rychle počítáme. Celkové výsledky. Na 3. místě Olympic 3 body. Ano, čili bohužel Olympic vypadává z rokové ligy na 2. místě, čili příště se bude moci pokusit o vítězství ze 4 body Kern. 4 body, Kern tedy uvidíme příště. No a na 1. místě to dá rozum, teplický Motorband, 5 bodů. Přichází Motorband. Takže přichází Motorband a tentokrát máme možnost předat tedy cenu přímo na místě, pan kapelník. Pane kapelníku, tady. Krásná cena. Kazetu dostaneš později od Československé televize, od firmy BTS západního Německa, vysílač na kytaru. My se s vámi loučíme, ne všech kapel, těšíme se na shledanou při příštím kole rockové ligy. Ahoj! Takže my jsme si dlouho říkali, co vám na závěr zahrajeme, protože máme jenom 1 písničku dneska už zahrát. Tak já si myslím, že na závěr bude nejlepší, když vám zahrajeme skladbu, která má snadno zapamatovatelný název Heavy Metal. Thank you.
mně mi pár tvrdých kroků. To je fér, proč starý zrádí, teď nechá pod je plednou. Je to fér, ne, každý, co známe, sáme se teď ruce zvednou, ruce zvednou. Hedíme to! Oh!